Prší jen celé je. Kam koníčky pojedeme. Ale už se to vyjasníme. Takže buříme. První rozcestník. Cvičení bylo pozastaveno. Požlutek krásně. Prčíme. Po cestě sbíráme. Tak rozcestí nad zrubami. Lehké mrholení. Zamávej. Už pelášíme. Tak zhruba hodinka 20 minut. Jsme na Slezském domě a teď polský hřeben, východní vysoká. Kapka štěstí. První deštík. Jsme u polského hřebene. Pláštěnku nosič tady. A pokračujeme dalej. Tak máme zase o první úsek. Tu menší. Řetězy a rukavičky. Tak. Pokračujeme na východní vysokou, trošku fučí, protože přestalo a vrátem skřívání už pokračuje. Taková, jsme krytí horama, takže super, trošku padám. Další řetězy. Jako když stoupá, rtuť. Konečně jsme tady. Východní vysoká. Mám i správný dres. Nedívej se na peníze. Peníze budou. OK, rozumím. Peníze ti skoro. A jsme zpět. Polský hřeben. Tak těžko hřebeno a pak konečně smoglec.
Ne, Méď a Kuba. Příjemná zóna.